Připraví se Botek František. Hele, kam to teda mám dávat? Na záda. A tam skočím. No právě. Tak si tam lidi ještě. Svekl taky není. Tak je nedá. Dobíjáš Oldřich. To je pravda, tak ty mají čas. Ale tady budou všichni, tak je Kubáček Stanislav. Už jo, to přece. Jo? Papeže o vydání těchto relikví s tím, že věřili, že by svatý Florián dokázal ochránit Polsko před nájezdy sousedních kmenů státu. Bylo to vyhověno, takže byl převezen do Krakova a je nejen patronem tedy hasičů, ale i
celého Polska. Tady potom na těch obrázcích vidíte požáry některých těch historických budov v bývalém Československu a silo. Tady potom jsou ještě další ukázky, jak byl svatý Florián vyobrazován. Svátek měl 4. května, dnes už ho v kalendáři nenajdete, a v historii se na tento den nesměl rozdělávat oheň a přenášet voda. Věřilo se, že by to přineslo tomu dvoru nebo objektu neštěstí. Pokud by se někdo tady přišel vlastně v historii, v momentě, kdy teda ta voda stříká, nafomejkl nějaký jiný hasič, tak by ta jeho tělesná konstrukce byla poměrně dost pošramocená, protože ten proud má opravdu veliký tlak. Tahleta, ten systém toho stříkání vody pod tlakem a v intervalech se používá hodně při hašení lesních požárů. Tady zase je ještě umístěn takový historický kousek, je to kombinovaná stříkačka z roku 1925. Je to stříkačka, která vlastně už jezdí na motor, nebo má motor, ale v té době ještě tak nějak příliš tomu motoru nedůvěřovali, tak pro jistotu, že by ten motor selhal, tak tomu namontovali ještě i to vlastně vahadlo na to ruční pumpování. Jinak si můžete prohlédnout fotografie tady z soutěží dorostů. Těch soutěží hasičských tady jsou vystaveny dýkací přístroje, které se dřív používaly. A tady ten dřevěný kukřík, ten je vlastně takzvaný oživovací přístroj. To znamená, pokud některý z těch hasičů se... Která vlastně vyhala s vyhlaňovým průhledu. No, jsem to tím. No, ještě. A to mají nové velikány, kterou tam měli na tom tomu smyslu. Teď je toho, co nedostali. A to už je důká, to mají ještě. A šajdu ještě. Šajdu. To normálně mě. Kouká se tam najde fotku, to jsem nějaké. No, tak jo. Thank you.
Snaha o obnovení té naší činnosti v tom spolku až v roce 57. A od té doby potom fungujeme jako členy neustále. A té společnosti jsou věnovány další dva sály, kde jsou uniformy, které nám se přivezly právě ty členské státy s tím, aby se dalo porovnat, jak kde, která ten sbor chodí oblíkaný. A jsou tam také předměty, které přivezly s tím, že teda tak nějak považovali za ty pravé, které reprezentují právě tu jednotlivý státy. Takže kdybyste si to prohlédli. Yeah.
přátelé, dámy a pánové, milí hosté, bratři a sestry. Připadla mi byla povinnost, abych vás jménem Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, jménem Centra hasičského hnutí v Přibyslavi, ale i jménem svým, co nejsrdečněji přivítal. V reprezentačním sálu na zámku v Přibyslavi jsme se sešli, abychom byli přítomni slavnostnímu předání nejvyššího vyznamenání Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska těm, kteří svůj život spojili s nejušlechtilejším posláním člověka, chránit životy a majetek spoluobčanů i celé naší společnosti. Přijeli jste sem ze všech koutů naší republiky, abyste dnes převzali vyznamenání zasloužilý hasič. Vy, kteří dnes toto vyznamenání převezmete, přijměte od nás zároveň poděkování za vaši obětavou práci, za vše, čím váš život obohatil nás, kteří se snažíme jít ve vašich šlépějích. Nepřijeli jste sem dnes jako neskušení lidé plní očekávání. Jste váženými občany vašeho bydliště, členy naší dobrovolné organizace, kteří prošli tvrdou a nesmlouvavou školou života. Mnozí z vás jste ve složitých podmínkách nastupovali dobrovolně plnit velice náročné úkoly, neznající ještě všechny nesnáze a strasti života, kterým jste prošli. Společnou cestu se svými druhy jste nastoupili bohatí vzájemnou úctou, sympatiemi a pochopením jednoho ke druhému, plný odhodlání dát vše pro rozkvět naší vlasti a naší dobrovolné organizace. Tak plynula léta, desetiletí. Život čel v radostech i starostech. Dnes jste byli pozváni do reprezentačního sálu a tato chvíle je jistě pro vás příležitostí ke vzpomínkám. Pro nás je dnešní den příležitostí k tomu, abychom vám vyjádřili díky za vaši skromnou celoživotní práci, pro vaši rodinu, spoluobčany, pro celou naši společnost. Dnešní den se jistě stane pro vás i vaše nejbližší nezapomenutelný ve vašem dalším životě. Nyní mi dovolte, abych požádal o krátké kulturní vystoupení žákyni Lidové školy umění v Přibyslavi, Nikolu Růžičkovou ze třídy pana učitele Ludka Nováka, která nám zahraje na příčnou flétu u kolebavku od George Gershwina za klavírního doprovodu Ani Lovko. Pan Václav Bárta se narodil 21. května. Pan Jiří Pospíšil se narodil 24.
května 1944. Přijel ze sboru dobrovolných hasičů Kramštejn na okrese Beroun, kde je od roku 1962 jeho členem. Když jako malý chlapec se setkal s hasiči, neboť jeho děda byl aktivním hasičem. Po vstupu do sboru vykonával funkci strojníka a prošel několika funkcemi ve výboru sboru okrsku a okresu. V roce 1978 byl zvolen velitelem sboru a tuto funkci vykonával nepřetržitě 28 let. Celou tuto dobu byl členem okrsku a členem odborné rady velitelů okresního sdružení hasičů Beroun. V roce 2006 při dovršení důchodového věku předal funkci velitele sboru mladšímu nástupci, ale i nadále pracuje ve výboru, kde předává zkušenosti mladším kolegům. V současné době je velitelem okresku číslo 4 Liteň a členem odborné rady velitelů okresního sdružení hasičů v Berouně. Od svého vstupu do řad hasičů je jedním z nejaktivnějších členů sboru. Podílí se na všech akcích, které sbor pořádá. Hasičinou žije i celá jeho rodina. Manželka je též členkou sboru Karlštejn a i oba jeho synové se svými rodinami jdou v jeho šlépějí. Pán Jiří Poslíšil převzal povodních v roce 2002 na Policejní akademii České republiky medaili Hasičského záchranného sboru České republiky medaili za zásluhy o bezpečnost. Za svoji celoživotní obětavou práci pro hasičské hnutí byl oceněn celou řadou vyznamenání a čestných uznání. V roce 2008 mu byl udělen řád svatého Floriána a dnes převezme titul Zasloužilý hasič. Patří také k našim kolegům hasičům, kteří nám pomáhali po celou naši hasičskou kariéru, a především pak našim rodinným příslušníkům, manželkám, za jejich tolerancí, že jsme mohli to hasičům vykonávat tak, jak jsme jim vykonávali. Chtěl bych poděkovat pochopitelně pracovníkům Centra hasičského hnutí za to, že nám umožnili vykonat tento akt v tomto krásném prostředí, kde tady Polskino. No a jako za všechny můžu slíbit, že tímto pro nás práce v hasičském hnutí nekončí a budeme se snažit stále dále pracovat tak, jak nám budou naše sily a zdraví umožňovat. No a budeme se snažit předat své znalosti mladé generaci, že všemu to bude stát. Děkuji vám. Dovolte i mě, abych všem vyznamenaným povolal přát udělení titulu Zasloužilý hasič
A nyní mi dovolte, abych vyzval vás všechny vyznamenané, ale i ostatní přítomné, abyste se odebrali do hotelu Přibyslav, kde proběhne neformální beseda s představiteli Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Po ní bude následovat slavnostní večeře, při které bude promítnut videozáznam z dnešní slavnostní akce. Děkuji vám. Přátelé, přátelé, kdybyste tady někdy se dostali, tady je všechno, co tady. Tady dole, ale...